Parčík nad starým hřbitovem v Třebíči nese nové jméno. Je pojmenován po primáři neurologického oddělení Třebícké nemocnice. Nacházíme se v parku, které rozhodnutím zastupitelstva 20. dubna letošního roku na návrh městského kronikáře Ivana Přibíka nese pojmenování po čestném občanovi města Třebíče primářu Františku Veselému. Pan Veselý byl třebíckým patriotem, který se podílel na záchraně židovského hřbitova a podílel se rovněž na opravě kaple povýšení svatého kříže u kostelíčku. Pan primář Veselý byl uznávaným odborníkem ve své profesi i opravdu velkým Velkým třebíckým srdcem a patriotem, který navázal kontakt s Židy, kteří přežili holokaust, kteří původně žili v třebíči a udržoval s nimi kontakt právě po druhé světové válce. V rámci revitalizace parku bylo doplněno i veřejné osvětlení. Do budoucna se počítá s výměnou mobiliáře.